Chilvera, a rychle po rově mafie. Já bych chvíli nebyl chráni, ale Co to kurva? Hej Vito, vstávej! Bože můj. Marty, přestaň řvát, jo? Praskne mi z tebe hlava. Promiň, Joey. A přestaň mi kurva říkat Joey, jsem Joe. Vito, slez dolů. Pane bože. Chvíli bylo asi podívání jenom na počítačích, na mobilech, tabletech asi nebylo. Takže snad to nevadí. Co to sakra bylo? Ten chlap ječí jak skurvená požární siréna. To byl Marty. Pamatuješ se na toho mladýho smrada, co bydlel vedle mě? Musel jsem si vyzvednout nákladák, tak mě svést. Co je s tím nákladňákem? Dneska si vyděláme slušný prachy. Nasedni, vysvětlím ti to po cestě. Budeš řídit. Kam? Riverside. Tak jo, do Riverside. Tady to máte, díky. Riverside. To byla noc, co? Jo, dalo by se říct. Co je, snad nejseš nasranej? Kde pak pohřbívat zdech? To bylo to první, co jsem chtěl udělat, jenom co budu ven. Ale no tak, v bordelu ses pobavil, ne? Jo, to jo, a za to ti děkuju. Od té doby to za moc nestálo. Dobře, dobře. Hele, dneska to bude mnohem lepší, slibuju. No to sakra doufám. Takže už budou jejich prázdniny, takže bude vychvěrý. Máme naplánovanou sérii s Epiky, Shorem a ještě jedním. O co jde? Je to jednoduché. Zajedem na pár míst a vyložíme cigára. Pak odvezem nákladák Edimu a dostanem podíl ze zisku. Pohodička. Hele, moment, vzpomínám si, že kvůli jedný takový pohodičce jsem skončil v lapách. Neboj se, tohle už jsem dělal. První zastávka Riverside. Když to říkáš. Věř mi, až dostaneš podíl, poděkuješ mi. Tak jo, děkuju. Riverside, Jaký debil do nás narazil? Zatkneme ho. Rozumím. To jsem nechtěl. Pani policajtky. Ježíš. S tímhle asi neujedu. Ne, jo. Nema hovoru, jak mi ujedu. Jaká díl bude trochu delší, protože tam se je další kráva, jo, děkuji, jo. Super. Zase... Pronásledujeme pachatele nehody. Zase hubu... No, už nepronásleduji, jo. Co teď? Teď se postaráme o naše zákazníky. Budou od nás nakupovat ve velkým. Pojď se mnou. Fajn, vylez nahoru a podávej mi zboží. Ahoj, karton červenej. Podej mi karton červenej, Vito. Jo, to je ono. Jo, co se týče šejt, tak začnu nakazit. Jeden karton modrých. Začnu nakazit na Podej mi ten karton modrých. novou Tak jo, jsem s celu tím. S1.
ale Tady máte, pane, nemáte za... chvíliky, taky budou nějaké reakce. O pár hodin později. Taky. Co to, kurva? Taky. Hej, Seržo, jak se vede? Karton modrých, jako vždycky? No, já myslím, že si vezmu bílý. Slyšel jsi to? Tak šup, karton bílej. Abych mohli. Co pak seš barvoslepej, vy to? Dej mi ten zasranej karton bílej. Abych mohli. Takže mohli jako obvykle. Já ti říkal, že to zvládneš. Ty se děli už, jo. Vážně děli už. Díky, Joe. A teď odsaď vypadni, jo? Tak jo, zmizíme, nasedej vy to. Další zastávka bude v Millville. Dneska to jde moc dobře, vyděláme pořádnej balík. Miluji, jo. Překladu. Nevím. Jedem hoši. Tady to vychlím, takže uvidíme se, aby si tady zatím. Čau. Ten kluk Marty, ten taky maká pro Ale rodinu. pak taky. Hleda ve snu. Ještě mu není ani 18. Občas něco dělá pro mě, vozí mě sem a tam, nosí balíčky, takový věci. Ale už si myslí, že je gangster. Šumí moc na filmy. Pokud tě má jako svůj vzor, tak toho chudáčka čekají pěkný průser. Jo, tak ty No, frajere. Mě připomíná tebe, když jsi byl tak starý jako on. Co jsem tě poznal, strávil jsem 2 roky kličkováním mezi Němčourama v Evropě a 6 let Pane. lapátu. Takový průser, myslím. O co jde? Někdo ti ráno nachcel do kafe, jako by si zapomněl na všechny ty dobrý časy. Jo, tak mi je někdy připomeň, jo? Oho. Víš ty vole, že jezdíš jak moje babička? Hoši, Hele, uklidni se. už nebudete mluvit, že bych to slyšel. Takže pokud už nebylo mluvit, tak se vám loučím. A pokud ano, tak to nebude slyšet. Takže zatím. Čau. Aha. Tady si efekty. Co to? Vidíš, co jsem ti říkal, jde to jako po másle. Fajn, tohle mi skoro vynahradilo včerejší noc. Skoro. No tak co může být lepší? Seš na čerstvém vzduchu, v dobré Takže- společnosti a takže vyděláváš chlapa hromadu peněz. asi To není nebudu. špatný na chlápka, co ho včera pustili z basy. No jo, Protože dobře. Hele, pokud bude jít dalších pár hodin tak jako prozatím, tak ti to všechno odpustím. Ne, vy to jak ho znám. Tak jo, za chvíli jsme tam. jsme tady, vole. Vezmu si karton modrej. Dej mi karton modrý. Modrý, už se kolesí, Tak jo, jsem s tím. už se to nes... Tady máte, pane, nemáte za Čau, vezmu si krabici červenej. karton červený, chvito. Jo, to je ono. Tady máte, pane, nemáte za...
Co prodáváš, kámo? Nakupuješ nebo jen čumíš? Možná. Prodáváme cigára. $2 za karton, kilo za bednu. Nabídnu ti kšeft. Ty navalíš 10 kartonů a možná tě necháme i s tvým kámošem odjet. Hele, frajere, co kdybys zalez do té svý krabičky na kolečkách i se svýma kamarádíčkama a já budu dělat, že jsem tě neviděl. Ty to nechápeš, ty tlustej zmrdé. Tohle je naše území a musíš zaplatit, když tady chceš něco dělat. Takže navál! Ty to asi nechápeš. Máš vůbec tušení, debile, s kým mluvíš? Máš poslední šanci. Seber se a vypadni a... Jo, já ti povím, s kým mluvím. S tlustým zasraným taliánským buzerantem, který mi na mým území prodává kradený cigára a je na čase, abys zavřel krám, kreténe. Fajn, chlapi. Myslím, že jim prodáme trochu ohně. Do prdele, Joey! Kurva! Jak se ti to líbí, špekoune? Co na to mám říct? Tohle si o tom myslím. No tak, vlez do auta a jedem. Jedou pěkně. Jo, dostaneme jednoho toho zmrda a dáme mu lekci. Jako pěkně jdou. Šlápni na to, Lito, ujíždí ti. Mám pedál na podlaze, Joe, tohle rychlejc nepojede. Já se si toho lepším. A tady to mají udělat, to mají udělat. Koukej, kam jedeš! No, mají to mají udělat, to mají udělat. Do prdele, co teď? No prdele, měli bychom. Jedem. Zastav pobudky a zavolej mi. Nechali pokračovat. Tadyhle. Takhle byl dobrý jump. Taky škápa. Jo, už moc těšila mafii trojku. Eddie, to jsem já, Vito. Hele, máme problém. Převáželi jsme cigára a ti zatracení masňáci od někud vylezli a zapálili nám ten zasranej nákladák. Cože? To si kurva děláš prdel? Co pak se nedokážete postarat ani o partu posraných masňáků? Co se kurva stalo? Hele, Eddie, poslouchej, nebyla to naše vina, jo? Zapálili nám ten zasranej nákladák dřív, než jsme si stačili někoho všimnout. Všechno prostě zhořelo. Jednoho jsme dostali, ale... Co je mi kurva potom? Přivezte mi moje prachy. Za ten nákladák jsem vyhodil 2 táci a chci je zpátky. Naštěstí pro vás 2 pitomce je tady u mě Derekův Steve. A právě jsme se bavili, co s těma mizerama uděláme. Postaráme se o ně. Steve na vás počká před hospodou Crazy Horse. Víš, kde to je? Tak jo, Crazy Horse, vím, kde to je. Steve sebou bude mít pár chlapů. Ukažte jim, že se do nás nemají co srát, ale žádný střílení, ať to vypadá jen jako bitka mezi gengama. Nechci si zítra ráno v novinách přečíst něco o masakru. Tak jo, Eddie, jasně, neboj se. Postaráme se o to. Fajn, máme se setkat se Stevem před hospodou Crazy Horse. Dobrá zpráva je, že nám s nima pomůže, ta špatná, že Eddie chce svý prachy. 2 zasraný táci. Do ziti, myslíš, že z těch hajzlů nějak vymáčkneme 2 táci? No já nevím, uvidíme, co má v plánu Steve. Je ti snad jasný, že to nedělá jenom z lásky k nám. Tak pojedeme. Jo, Eddie byl v telefonu kurevsky nasranej. Stejně jako jsem nasranej já teďka. I kdyby ty debilové neměli v kapse ani halíř, vykopu z nich sraček za 2 zasraný tisíce. Dobře, jdu do toho. Ale jak to, že Steve dělá pro Eddieho? Vždyť ten dělá pro Dereka a Derek patří Vincimu. Jak to mám sakra vědět? Ale hele, ty taky občas něco děláš pro Dereka, ne? I když pracuješ pro Eddieho, všichni musíme dělat, co musíme, když chcem víc penězma. To se nás snažíš zabít? V čem je problém? No, jako si koná sluchačka, tak doufám, že trochu bude kvalitnější. Ale makové bude žádný, to je druhá variantka.
Nazdar, Steven. Hej, Nazdar, chlapi. Marty, co ty tady děláš? Hej Joe, do tohohle jdu s váma. Steve říkal, že se můžu přidat. Steve, není tohle? někdy se to kluk musí naučit. Proč jsme tady, Steve? Všichni ti chlapi jeli k ocelárně. Tady se většinou setkávají, takže začneme tady a pak půjdeme do ocelárny a dokončíme to. A proč ses nabít, že nám pomůžeš? Ti buzeranti rozflákali auto mému bratránkovi. Okradli ho a vyrazili mu 3 zuby. Ti zasraný hajzlové dělají problémy v celém městě. Drž Nedávno... hubu, kluku. Já tady mluvím. Takže, jak se píše v Bibli, oko za oko, zub za zub. A začneme s touhle dírou. Takže co je v plánu? Nejdřív to tam vymlátíme. A jak to uděláme? Tímhle. Do toho, chlapi. Jo, Hej, tak jdem, chlapi. Tak buď můžeš pomoct, nebo nám jít z cesty. Dáme těm zmrdům lekci. Co to kurva bylo? nevím. To je kurva nádhera. Asi. Stačí, dáme jim malý dáreček. Vy to, Marty, v kufru mám nějaký molotovy. Vytáhněte je a naházejte je dovnitř. S potěšením, Steve. No, to je naučí. Jo. Tak jo, pojedeme do ocelárny. Nasedat, chlapi, počkáme na vás 2 u hlavní brány. Tak tam. Tak jedem. Jo, už. To je kousek. Ježiš, rádio. A ho by byl úplně. Radio tady nechci. Protože babiko nahrášil jako copyright a pak jako stejně ještě se vybíral. Jak to bylo? Bože, já neumím říct. Jak jste se sem kurva dostali? Přijeli jsme autem, hajzle. Další. Pěkně. Jste mrtví, buzeranti. Joe, bacha! Díky, kluku. Do prdele, oni mají bouchačky. Do nich! Jo, Píchni mi trochu. do nich. Co? Tak jo, jdeme na to, vy to. Buďte tak něžný. Nekrej. Cílíš hůř, jako je Jestli segre. teď zdechneš, tak je nasadíš. Krej mě, kreténe. Máš se jít dopředu, krej mě. Uvidíme se v pekle, debile. Cípne. Moment. Bude z tebe mrtvola, hajzle. Kochysky epiky. Super. Pěkná šupa. Já se úplně levej. Tebe bych nechtěl nasrat. Tak hurá na ně!
Jdu na to. Pak Jsem nejlepší. vychachilský. Pak taky palice. Kraj mi záda. Já jsem dobrý. Líp to neumíš? Kraju tě, pohni se. Obejdi ho. Doufám, že už se zpomohl, blbče. Kraju tě, Vito, tak se pohni. Bude konec. Hlavička. Hlavička. Já nechci umřít. A máte mě Makovička. A kurva. Hni sebou. Wow. Как пора. Эхо выиграл. Бум. Хабаки. Хагем. Хагем. Safe. Хаврахи. Не знаю. Ох, его. Хаврахи. Tak kurva, to neumíš zabít, to seš pěkně v prdeli. Fajn, Vito, další půlka je pro tebe. Ale blbče, taky taky nějaký. Jsi v pohodě? Je škrát. Tak hurá na ně. Fajn, Vito, jdeme. Já je nevidím, ohej. Píchni mi trochu. Hecho. Mě trefil hajzl. Co pak, debile, bojíš se? Bude se muset snažit. Double kill. Damn. Steve je prostě kurva dobrý. Bak. Cílíš hůř jako je teď. je chytré. Nějaký měl MP4 chytru. Kryju tě, Vito, tak se pohni. Ale vole, já pak měl MP4 chytru. Kde? Ale není. Vleva. Jako MP4. Fuck it. Kill. A co tohle, debile? Já tě najdu, ty buzerante. Burák. Jsi v pohodě? Já mě to lízlo. Jdu na to. Jdeme, Vito. Kámo, já mám milion život, kámo. A jsem v pohodě, že jo.
Kurva. Jestli teď zdechneš, tak mě fakt nasereš. Jen škrábu. Líp to neumíš? Tady byla nějaká kulka. Jo. On jako... Doufám, že už se spomodlil, blbče. Fuck. Že se nemá nechat zastřelit. Trochu řekl. Co řekl? Pěkně. Tady po chvilkách. Hele, tohle se nám trošku vymklo z rukou. Eddie nebude mít zrovna radost. Eddie bude v pohodě. Co jsme měli dělat, nechat se postřílet? Ti zasraní kreténi už aspoň nikoho nebudou otravovat. Co teď, Steve? Já teď půjdu domů a podívám se, jestli konečně zabere ten ricinový olej. Mám zácpu už týden. Mějte se. Joey a já máme ještě práci. Tak až potom. Ale kdy teď seženeme 2 táci pro Eddieho? Máš tušení, kolik stojí taková lekárna? Sakra, Vito, ty seš genius. Tyhle mašinky nejsou laciný, že jo? Sadím se, že nám Derek za tohle dá aspoň 1000. Tak jo, odvezu tohle děťátko k Derekovi. Počkám na tebe u Falcona. To zní jako plán. Setkáme se v baru. Takže já jako asi povýchil jakoby je nechal normálně a ty další jsou asi skryho. Protože kdyby se to viděli, byste si zabili. Takže daleko. Takže já to řeknu a uvidím se, takže se to čau. Takže už tady ještě byl jeden fail a ještě se to museli opravit, takže to byl velký fail. Takže jsem jako šítku. Ale to jsem jako lepší. Chyba se dá aspoň ježík. No, English. A jo, já si ježík.
Kijk maar weer Rimo. Daar moet wat daar. Eigenlijk achter serumnya mafia bukan serumnya pokoknya bukan sekali mafia ke my copyright ada posisi mobil emang kau bisa sih buru akan serumnya oke. Kijk op waar ik heb geen kaartje af. We hebben een kaartje. Takže? Tady jsou. No to se mi kurva ulevilo, zasraní feťáci. Teď vědí, že si mají dávat bacha. Dobrá práce. Tady máte podíl. Díky, Eddie. Potřebuješ od nás dneska ještě něco, nebo je to všechno? Musím se o něco postarat. Ne, dneska už nic. Kdyby něco, tak zavolám. Ako bude korektiv. Arrivederci. Arrivederci. Peace. Wacht, politie. God. Pronásledujeme pachatele nehody. Het is hobo. Rozumím. Hobo. Pronásleduju rychle jedoucí auto. Jo. Potvrzuju. Pronásleduj si gegeven. Maken. Wel, ik ga wil. Ga missen. Naar ik wil weer zie. Ga op graag. Gisteren. Dan kan ik helemaal veel. Pak een boerenwerk. Ga pikkie. Ga rem. Ik ga hier. Bagio Gerry, eigen broek, gek, gemaakt mafia. Zo, nee, zo ego, ik probeer, ga maar, ik ga maar, hou. Ik weer op je pakken op weer. Krijgen wij elke gepraat, krijg je beroep krijg je wakker krijg je echt gewoon heel krijg je eigenlijk ook weer aan. Gewoon gisteren. Kopieer weg. Regiaag ook gek. Opgehouden. Gek ook weer gepakken. Krijg je, ja, gewoon nog heel geel. Recht ook weer. Agil. Kou.